Jo. Pohoda. Ne. 12 sekund točím už, takže to tam je. Taky vlastně úplně božský vlády teď jak šilová. Běž ještě jednou. To teď ne. A když je do toho kopneš zrovna, když kluci budu dávat gol, tak tě na síle brutálně zbytí. No. Počkaj, ale až budu dávat gola. Ty taky šepážíš, ty budu ne. No. Asi pěkná. Jo? Mělo by to trošku dorovnat. Říkal jsem, že pro ně zajedu, no, uvidíme, co uvidí. Jak by nás jelo zpátky šest? A však ty máš řidičák? Tak na fašťuj užitovou auto zajít pro ně. Kde žiješ, prosím tě? Co ne? Nemrdaj si, jako ty nedokážeš jít do Zlína nebo co? Já jo, ale mi nepůjčí auto. Proč ne? A o co se bolí? Tak mi půjčí, To bych za to by nevysvětlil. Jakože kdybych měl nějaké svoje, tak tě klidně pošťám. To by nepůjčil, ale já z jeho auto nepojedu. Proč? Mám dlouho Já už asi to kdybych říkala, proč? Záleží na tom, jak mačkáš pedál. Co? Že? Ne, to jsem to nekoupil už dál. Akorát říkám, že později máš tak vysoký, že bych to točil úplně zloku, jak když ne, ale... A to bych asi nedal to bych asi nedal tu trálku, jak tu mám na to. To je vlastně tak veliké, když to zložím. Pokud celé vás zložím, a je to tak veliké. Ale počkej. Vy jste se přehodili, oni se přehodili. Paráda. Tak jo, můžem? Já říkal, že ten týpek, když zkusím natočit měsíc, ne? Přiblížím ho. Můžete vidět, že to má důvodky opravdu vyvyšel do fotiny. Já nevím, já neznám. Dobré. no kdybys pro mě měl teď tak Jo. Ne. Mám dneska plné zuby čuráku. Je to fajn, ale aby mě vypakovali kolik je jako pičový, protože to bude skýka jak prasete. Ale mám potřebu se Proč? Taxíkem nepojedem s tím, jestli tam na kameru, jak jsme úplně unavení. Proč úplně unavení? Však byste říkal, že nemůžete jenom chodit, ne? Co říkali, já? Oni nemůžu chodit, já v kolu, jenom mě to bude Koleno. Koleno? Ty točíš koleno? Jenom je to piče zápis. A klub, jak mě bolí rameno, Hejně furt křupem zápis. Hoši, nepřipadáte si, že jste úplně na hovno všetci? Ty pičo, nikdy jsem si vyznávno nepřipadal než dnes. To je na hovno. Tak to je v pohodě, Gifo... Bůh ráno, až doteď jsem totálně chcípal. Už prd hodině zápas, rozdýchává teďka 2 prohry. Ty vole, a Gifo hraje nebo kde je? Jsme
si nechali nejtěžší nakonec. Výborné, no nic, já jdu s tím negativem.